Vítejte u druhého dílu ze hry Don't Starve. Točím ho den po tom předchozím, protože jsem opravdu zvědavý, jak to dopadne. A je to asi poprvé, co točím video, ne večer. Je, kolik je? 11:35. A opravdu jsem zvědavý, jak to dopadne. Takže jsem se rozhodl natočit ho teď. Poměrně brzo po tom předchozím. Je docela vedro, tak doufám, že mi to nebude nějak překážet na to, že mám zima. Je mi docela teplo. Tak jo, a teď už se pustíme do hry. Play. Ano, je to tu uložené. 1-4. Jo, to bude asi první svět. 4 dny. Continue. Tak. Doufám, že najdu ten zlatý nugget. A něco mě taky napadlo, že bych mohl udělat. Ojojoj. Chyba. Ne. Už jsem myslel, stalo se mi to samé co včera. Takové sdělení a pak... Včera mi to teď už spadlo, potom ta hra. No, dobré. Budu pokračovat. Tak jo. Co jsem to chtěl udělat? Jo, kompáč. Nebo já ho mám vlastně. A určitě to... O, skvělé. Flint, rocks. Aha. Ale to budu muset mít už nějaké lano. No, tak uvidíme. Mě totiž napadlo ještě... Sakra, tady mi světí slunko na monitore, to takové dobe. No, nevadí. O. Oh. He likes some guy, bla bla bla. Vykradačem hrobu být nechci. Mě totiž napadlo, že jak ty zvířata vždycky utíkají. Především ti zajíci. Jo, počkat, já ještě na tu mapu jsem se měl. Aha. Tady jsem došel k hřbitovu, to nechci, ale... Tady dolů potřebuji na jich, protože... Oh, gold nugget! Yes! Yes! Není možné. Super. Ježiška ještě. Jo, a při dívání se na video jsem zjistil, že... mi nejde vidět kurzor. Chtěl jsem to teď napravit, jakože... s ním to asi bude lepší, ale... Musím si pamatovat, že tady... Aha, já tam můžu zajít. Oh, já tam nechci umřít, ale... Doufám, že nemusím mít pochodeň, to jsem se taky chtěl udělat. Mně napadla spousta nápadů, jak jsem se díval na své video. Takže... Uděláme si přece jenom asi pochodeň. A projdeme se. Light. Ty už zapadl? Oh, jsem trošku chytnul sám. Ale tady se, vidíte to? Tady se nepočítá čas nějak. Jaký pot... Ne, tady se ještě průvtět nechci do něčeho takového. Já asi zajdu zpátky na povrch. To je jakoby... Tyjo, to je úplná kopie toho vrchní světa. Jsou tu bobule. No. Ojojoj. Děli se to? Rychle. Sekera. Ah. Zabít vás. Super. Ha. Teď si můžu. Teď to bylo. Tady na to jsou potřeba poučení. No nic, mám tu tohleto. Doufám, že to tu bude ještě jak třídu. Ale to je zajímavé, ten. Jak vypadá díra na mapě? Doufám, že se to ukáže, jak budu dál od toho. Ano, takové hnědé něco. Dobrá. Dobře vidět. A teď chci jít na pole a vyzkoušet tam ty pasti. Protože... Mě napadlo. Já vám to hned řeknu, co mě napadlo. Tohle není pole.
Tohle je pole, aha, tohle je jenom tráva. Zkusím to otočit. Oh. Dobrá, neútočit na včelí úl. Ne, to prostě ne. Tak jo, aspoň si to budu pamatovat. Pardon, musím se napít. A je to pořád stejný svět? Ne, nový, sakra. To fakt nesmím vůbec umřít? Tak to je dost drsná hra. No, to asi musím nazbírat ty zkušenosti, aspoň do toho. Tak jo. Třetí pokus, teď už o té hře vím ještě něco víc. Nesmím na sebe nechat zbytečně útočit nějaké věci a dělat nebezpečné blbosti. Králík zase se schoval. No, mě napadlo, že když jsem měl udělané ty pasti, že bych je hodil na tu noru, přišel ke králíkovi a on se tam poběží schovat, že? A když se poběží schovat, tak by mohl spadnout do té pasti. Jump in wormhole. Oh. Dobrá, další věc, co proskoumáme, možná se od tady dostaneme. Aha, to přenáší, dobré, super. Takový teleport. Až na to, že jsem mezi tím asi proběhl jakoby díru a mám být celý od hlíny, ale pravděpodobně je to tu využité jako nějaký druh teleportu. Rychle skal mám, super. Saplingy taky, takže sekera. Jdeme na stromy. To je klasika, co už se dělá v prvním dní. Aspoň myslím si to. Dobře, je to klasika, co dělám já v prvním dní. Možná je to špatně, možná mám rovnou tady postavit přístroj nebo něco takového, ale uvidíme. Zajímalo by mě, na co jsou ty šišky. Ale to asi taky poznám brzo. Tak, ještě pár stromů, ať mám tu noc. A hlavně trávu, to je, trávy to chce neskutečné množství. Všechno. Na založení ohně tři kusy nebo kolik. Brnění stojí trávy jako prase. Ano, větvičky. Oh, you go smash. To jsem našel pavoučí hýzdu, pravděpodobně. No pojď. I'm going to stomp you dead. Přesně tak. Go for the eyes. No pojď. Já doufám, viděl jsem tam čtyři, jak bojovali s ním. Oh, nezabijete mě. Monster Meat, to bude, o, oh, to bude doplňovat určitě hodně. I don't feel so good, aha. Tak jo, dáme si mrkve radši semínka. Sečíme to. To musí nějak jít. Oh, skvělé. Moje první zničené pavoučí hnízdo. Teda pokud to pavoučí hnízdo. A těch tu teda je. Ale vylízeli z toho pavouci, takže co jiného by to bylo. Kolik jich bude tady teda? No pojď. A už se stmívá, takže tady někde si udělám. No pojď. Jich vylíhne 20. Super. A
Dá se to natáčet, co jsem se díval. Takhle si můžu pootáčet, ale já se chci vrátit tak, jak to bylo. Myslím, že takhle. Ne, takhle ne. Jo. Sakra, to se mi svítí. No. Dobrá, to máme nějaké pavučiny, ale maso, co mi asi ublížilo. Jo, a nemám čekeru. Takže si uděláme. A zkusím se doplnit tím masem, ještě kolik mám životu, 52. Dám si maso. Oh, inteligence mi spadla, 150. Sakra. To se činí. No jako, co tady můžu nic dělat? Potřebuji něco. Já krvát. Ne, to bliká, jakože to pozorně bude. A světlo. No. Ze začátku si postavíme radši tenhle oheň. Než abych někde chodil s pochodím. Otáčení je dobrá věc tady, protože jak se vám to schová za ten strom, tak to nemáte jak vzít, jo? Tak, super. To bychom měli, tady semínka, aspoň se něčeho můžu najíst. Když abych to měl šetřit, až budu mít plné to bojí. Ne, nedoplňám to. Sakra. Tak co můžu dělat, jenom kácet? A zároveň jsem zjistil z toho videa, to jste se asi všichni nasmáli pěkně, že tam můžu přikládat na oheň. Takže já můžu... add fuel. Oh, to je pořádný oheň. Getting out of hand? Aha, to zvětšit asi nejde. Oh, fireflies. If I only catch them. Ty můžu jenom prozkoumat. No a tady jsem si včera nevzpomněl na název, že řekl jsem vášky, ale to jsou světlušky. Monster meat, k čemu může být? Cook. Oh. Aha, I don't feel so good. Ale doplnil mi to život. Snad. Dáme si kytky. 33. No, boje s pavouky mě stály hodně životů. Jak dlouho točím, než skončí ta noc? 13,5 minuty. No. Šup, šup, rychle skončí ta noc. Tak, super. Mapa. Aha. Více v lese, předpokládám, že to bude ještě více pavouků. A já potřebuji někde... bych potřeboval zjistit, co by mi doplnilo nejvíce zdraví. Krásně, už jsem se bral. Protože jenom ty kytky to nestačí, že jo. Sami to vidíte, a mrkvička. Možná si můžu upéct i tu. A pojď. Motýle. A. Pojď. Mě tě chytí. Pojď sami. A on furt říká go for the ice, tak nevím, co tím myslí jako. Nevím pro jaké oči. Tak jo, pobereme rychle to. 33 zdraví rychle musím se doplnit. A s tou pastou už to můžu vyzkoušet. Mám materiál. Jak to tak vidím. Tyhle pojď.
Pojď. A včera jsem ho zabil, ale dneska se jim nějak nechci. Nevadí. Jo, to je ta díra. Kam to vede dál? Dolů bych musel jít, pokud to zase planinu. O, tady je něco. Evil Flower. Activate Maxwell's Door. To nechci. Protože nevím, co to je. To radši ne. Poberu si ďábelské rostliny, dle rostliny. Uvidíme, na co jsou. No. Hurá, bobule, bobule. Je to nějak vidět na mapě? Tak čemu jsem došel? Aha. Už to přiblížím zajímavé. Já to chci trošku blíž, abych si to neznal. Super, ta mapa funguje dobře. Jsem rád. No pojď. Jo, to je zničel. Ou, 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 ou. Ne, ne. Zabijí mě. Bobule. Evil Petals. Ne. To mi ničí mozek zase, sakra. Oh ne. Ježíš, já to rychle. Pryč. Žába je požála. No ty le. Žába posvěděli. Žába nepožála. Oh. Tady mě může zabít úplně všechno. 20 zkušeností, jo? Tak tady se takhle postupuje, tak to je dobré. Dobrá, takže... Dnes už moje druhá smrt. Ach jo. Ach jo. Ale jsem rád, že se to postupuje aspoň. Určitě, až budete hrát, taky uvidíte, že umřete milionkrát. Určitě dej se věděný. Bumerang. Aha, 10%. Hej, to můžu určitě zabít něco speciálního s ním. Kurňá motýle. Hej, králíka. Oh. Tak sice jsem dal jednu ránu s boomerangem, ale za to maso to asi stálo. Morzo. Super, skály hned ze začátku. Tady se musím držet u téhle skály. Jde vidět na mapě? Jo. Super, super. To bude totiž zase vchod dolů, že? A Gold Nugget se nachází někde prostě jen tak. Že to bych si měl pamatovat. A tady jsou jamky, takže já vyzkouším tu past, jak jsem chtěl. Co na ně ještě potřebuji? Asi víc saplingu bych řekl. Ne, trávu. Super, trávu. Takže trávu ještě, toto, udělat si sekirku a zase přežít noc. Jak to, že můžu jenom to? Rukou bych ho taky zabil určitě. Oni chcou zabíjet jenom sekeru. Tak jo, uděláme si sekeru. Go for the eyes. Tak, letím. Tak. Dáme si i pas, kterou dáme tady. Ne. Kingdom of Bunnymen. Tady dáme. A teď vyženeme z druhé strany toho králíka. Roar! Ne, on se schoval. Tak ta pas musí fungovat ještě.
Sakra. To bylo tak krásně vymyšlené. A on uteče. Tak jo, pavouci, ale pěkně po jednom. Utíkám, utíkám, vraťte se do rukyce. Já chci jenom s jedním bojovat. Ještě včela. Včelo, pojď. Tebe si podám. A ah, super. Mám žihadlo. Ale já nic udělám. Tak jo. Ne. OK. Já si myslím, že to může zapálit. To by bylo chytré, ale tak nic ne. Jsem jim akorát nasral. O, já to můžu zapálit hodně věcí. Aha, ona dohořívá. Tak zkusím. Zapálím. On trošku popaluju i sebe, ale to není. Tak se to kouší. No. Ale to, co potřebuju, je tráva. Protože už se stmívá a já zase budu muset tábořit. A nebo bych mohl zkusit noc přežít tady tímhle. 3%, tak ještě jeden strom, utíkáme. Ne, ne. Oh, to bych mohl způsobit lesní požár. A hlavně z toho asi bude více popela, než jen z toho, když mi vyhasne ohni. Oh, už jsem se lekl, že je noc. A to jenom zase ten oheň, takže to tak vypadalo. No. Pobereme ještě tady tyhle věcičky. A zelená houba, tak nechci vědět, co dělám. Ale vezmeme si ji. Ona bude určitě něco, nějaká stránka jako na Minecraftu tady to. Ale tady ty recepty podle mě jsou. Teď jenom musím znova najít zlatý nugget, který jsem jako blbec dneska ztratil bez toho, že bych si udělal ten přístroj, protože jsem si myslel, že prostě neumřu. No a nakonec jsem stejně umřel, takže... Ou, oh, já nemám dřevo na oheň. Rychle nějaké stromy. Musím všimnout brzo. No, právě včas. Šup, rychle posekat stromy. Dělej, dělej. Tady nějaký malý ještě. Možná pole bych chytl celé, kdybych to tu zapálil, ale... Možná taky ne. Uvidíme, zkusím rozdělat oheň tady. Pobereme co nejvíc trávy, než to případně zhoří. Doufám, že to teda nezhoří. Aha. Nehoří. No, hned tam přidám nějaké dřevo, jestli můžu, sakra. Nemůžu. Ale jo, tohle taky jde. Jo, tady mám dřeva. Ou. Oh. Jo, to chytla ta tráva. Našel jako, že začíná hořet to pole. Tak jo. Ale s tou pastí to se musí nějak vymyslet. Dobré, dáme si bubule. Abych se najedl. Nebudu zjišťovat, co dělá zelená houba, nezajímá mě to. Aha, pauza. Ne, to je hezké. To nic. Tak se podíváme na mapu, no. Jo, to ukazuje všechno. Pavouci. Včely. Skály. Veškeré buše, co jsem tu nechal. Tak to je dobré, to je super. Možná ta tráva jakoby je u mě tady, je to u mě. Možná to znova doroste, jestli to nechám takhle. Uvidíme. Co toho králíka? Jo, uvaříme si.
super. To se bude hodit potom. Jak mě zase něco bude zabíjet. No, kam půjdeme? Zkusíme možná do toho pole, tady vede někam cesta. Ne, žádné pole. Zkusíme udělat, co to chceme, krumpáč. A s krumpáčem rozbiju tu skálu tady na jih, možná i tu na východě. A uvidíme, jestli vypadne třeba ten zlatý nugget, že? Protože to je to, co chci se dozvědět něco o té vědě tady. No, Science Machine, pak tu je Alchemy Engine, Winterometer, na všechno jsou potřeba ty zlaté nugety, ale já nevím, kde je mám hledat, jsem je našel tak náhodně u hřbitova. Super, je tu den. Tak jdeme. Semínka. Tak jo. Co to je? I'm not a geologist. Aha. No tak to bude nějaký druh kamene, ale na co mi je, to nevím. Tak jdeme doprava ještě vykopat tam tu skálu. Když už mám ten krumpáč v ruce. Kostry kopat nemůžu, očividně. Aha. Teď to vypadlo hodně, ale to se celkem nic moc. No, dáme si sekeru. Pobereme tyhle věci. Pasti tím pádem dělat nebudu, když nevím, jak je používá. Uděláme si zásoby na noc. A tam je skála další, super. Teď jich vykopu hodně, otázka je, jestli se tam dá najít to zlato taky, nebo jestli je prostě někde náhodně na zemi. No. Krumpáč. Aha, u krumpáče to bere 3% jedna rána a u sekery 1%. O, civilizovaná cesta, Bůh ví, kam to vede. Nevím, jestli se mi chce to zjišťovat. Asi to můžu udělat to brnění, že? Tak, uděláme si brnění. Abyste viděli, že se snažím. Odbereme trávu. Přece jenom brnění se mi šikne v těch bojích. Prozkoumáme červí díru, slova. Aha, to jsem někde úplně v pytli. A teď je otázka, jestli když do ní zalezu znova, tak budu v té předtím. Takže to by se aspoň dalo, asi jo, to by se aspoň dalo nějak jakoby propojit je, že jo. Když si tam napsal čísla nebo něco, kdyby se dal psát do mapy, ale možná to nejde. Oh, to je naleziště. To je pořádné naleziště. Já už mám zase plný inventář. Sežereme, co máme po jednom. I can't carry any more stuff. Dobré, tak sežereme zelenou houbu. Co mi pomůže na ten mozek? 103. Chci něco vyzkoumat, udělat, nebo já nevím. O, zlatý. Dva zlaté nugety. Jo. Super. Takže se utáboříme někde tady na tom skalu, na ten tom. Řekněme, že tady na té trávě. Uděláme si toto. Science machine. Tady. It breaks down objects into their scientific components. Aha. Food. Základní farma. Vylepšená farma. Backpack.
Takže mám batoh. Kam si můžu dávat věci, super. Nástroj. Lopata. Prototyp. Tak já si že chci. Ale nemám saplingy. Což je špatné. It's all piney. Saplingy potřebuji na... Nebo na oheň ne, vlastně. Já nemám ani trávu. Ojojoj. Rychle, tady je. Ne, to je kamene. Oh, tu je skal, no. Tady padne hodně. Toho. Dolů směrem je tráva. Než se udělá noc, musím ji pobrat. Aha. To tu je. Jo, to je všechno ukázané. To jsou jakoby asi naleziště a myslím si, že to doroste. Případně. Uvidíme, no. Mozek zase mi jde dolů. Proč mi jde dolů? Já jsem ho doplnil nějak, ne? Udělal jsem něco vědeckého. No, dáme si. Aha, kytky nedoplňují žaludek. Skal máme už požehnaně a můžeme i kopat, ale... Sám z nižšího, kde ty to vidět. Si dáme vedle toho ten ohýn, no každopádně vykopu tady to ještě. O, zlatý bugat. Super. To je teprve něco tady tohle. Tools, lopata, move plant around. Alchemy engine. Nemůžeme nic, no každopádně. Oh, rychle, sekera. Poseka strom. Rychle, šoupni někam. No tak někam jde, ty vole. Aha. No. To bylo těsně. Takže přiložíme. Dáme si tady králíka. No tak, čekal jsem, že to doplní víc teda. Mozek mi zase jede dolů. Ajajaj, přidáme. To je stín, dobré. Semínka, dobré, nemám nic, co jíst. Potřebuji k tomu svému přístroji. Tools. Mám nový nápad. Pitchfork, move the ground around. Shave of your dirty... Beatnik. Kde? Mám beatnický knihu. Pořádný beatnik. Tak jo, shave. There isn't any stable life. Aha, mě nenarostl knihu ještě. Na co jsem si to dělal, sakra. No a do batohu si dáme nějaké věci, co jako by to... Pás. Zlaté nugety, pak tady tohle. Lopata, na co mi je lopata? Kytky přesazovat tam říkali. Aha. Super. To je na úplnou recyklaci. No tak začneme tady. Problém je, že nemám co jíst. Což je asi dost solidní problém. No proto se to jmenuje tak, jak se to jmenuje. Ne,
Nemůžu si udělat ani nástroje, protože nemám tečky. Jídlo, jídlo, někde potřebuji jídlo. Tohle je les, takže doprava nahoru. Skalky. Jak už natáčím? Oh, 35 minut, já to asi budu muset ukončit, teď to není příliš dlouhé. Teď vlastně začal den, no tak jo, já to ukončím, začnu ten den, když tak znova. Dobrá, takže to by bylo všechno k tomuhle dílu. Děkuju, že jste se na mě dívali. Zase zpropagujte prosím můj kanál, sdílejte video a podobně. Čím více lidí, tím líp, že jo? Doufám, že vás to nenudilo a u dalšího dílu se zase uvidíme, spíše uslyšíme. Takže se mějte, čau čau.